Jmenuji se Petr Mužák, pracuji pro Geopark Ralsko. Rád bych vás pozval na jednu zajímavou lokalitu zde v Hamru na jezeře. Lokalita se jmenuje Děvín. Je zde starý hrad původně z 13. století, co by královský, který později Václav I. daroval rodu Michalovcům. Později zde vládli Wartenbergové a nakonec Biberštejni. Lokalita je zajímavá z hlediska geologie. Nachází se zde žíly polzenitu, které byly i zároveň předmětem zájmu středověkých horníků, kteří zde těžili železnou rudu.